maybe I thought it now. That was open. There is something. Is closed. Thank you.
možné s ním vychodit a rozhodnout vzdělání se s nimi, kteří se přijali do svou daleko. A proč nás ještě dnes zajímá osoba Jana Cetuska? Bylo to nesmírně složité období, kdy se zakázali pro mě na všechny zemi u nás. Nejzávažnější ze znaků byl znak úpravy odhodu z příštěvé věci Thank you.
Thank you.
Thank you.
učili ruské vámy ve spolupráci s Pedalovským náženským učilištěm Kuba, která byla potřeba, jak se bylo vypravila velmi krátka a učitelům na Česku.
předložené před nějakým lidmetu a již 17. července je předal zpět do území. Místo hodnosti Thank you.